pouštěj. Ještě tam hoří? Vidíš ho? Jo, vidím. Kous? A jednoho jsem viděla tam vzadu až. Jo, a tež. A kde to je? Ještě už letí. On to letí někam napustit. To podle mě teďka spoustu, když tam víc nebývá hodně. O, tam jsou stromy. Tam se mi to nezdá. A tak tam ne, tu ne. Proč ne? Tam je druhý. No dva ty vrtulníky jsou. No, tam jeden let. Teď stoupá nahoru. Je, tam je nahoře. No, nemají, no. Vyletěl.